Ježko, jim jen a jen já. První Koršel, Innocent Zdoubek. Drazí spoluobčané, nevěřte velkohubým slibům prozatím prvního Koršela Doubka, který vám pořád jen lže a lže. Jedině pod mým vedením zavládne v našem městě pořádek. Jen já zabráním každoročním povodním. Jen já zastavím zadlužování našeho města. Ano, dokonce i menšiny budeme pracovat a nebudeme zneužívat nemocenské a sociální dávky. Slyšeli jste to? On chce pojmout. To vím, to by se to pojímalo. Ne, nic mi neříkej, můj příval lásky plný slov mě zdržuje. Až se vezmeme, budeme spolu mluvit od rána do večera. Ale teď už musím. O můj Fridolinko, ani nevšak jsem ráda, že nejsi málo mluvný budíš ničem. S málo mluvným mužem bych nedokázala. Šišlará. A budu, protože mě není žádný šrt. Neměl si mi vymlátit všechny žuby. A bez tak nesou ti haranti moji. Neuražuje pokrhli, švé dětičky vyžopřeš. Všechny jsou, jako by ti šoka vypadl. To šipiš. Já ti dám šišlo mě! Sokro! Je živý! Během chvíli, že je měl v huše! Naflákám ti na hrdel! Čem šveč? Už se vám to hovídá do hrdel! Je mi to opravdu, pane doktore, velmi líto. Ale musíme vám zmalovat záda. Ano, já všem doktor už si vzpomínám. Doktor, profesor, kandidát Češče. Mám za život. Jenom samé trápení s nezvedenými haranty. Ta sukně je mi malá. Asi se mi musí našlapovat jen tak zlehka. Ruce by mohly tlačit. A nohy taky. A jdeme na to. Levák, růček, pravák, růček. První, pane doktor. O! Těhotná borila. Dovolte? To je poslední móda. Skotská sukně a dudy. Krásný rad. Umí dělat cvaky cvak. Tu máš. A ti toho momentá kalu cvaky. Já!
šášovi? To byla jen taková hova? Cože to bylo? Jenom taková hova? Štáše, ještě než tebe vymlátila rr. Kurva! Pane kolego, uložte němou do polohy, ve které bude podávat zázračný lekvar. Prosím, začnu huku. Okamžitě nech toho žávení, já ti šmaluju žáda. A teď já tobě. A ty má makovičko. O, ty můj čuchroušku. A pan soudce Gaston nasazoval paruhy mému manželovi. Na tom medailonku jste opravdu vy, pane soudce? No já, kdo jiný? Fuj, a já mi ráva to líbala. Aj to nevadí. Bohaté ženy ty já zbožňují. Bardová! Peklo! Víte, že nepošvalí. Jestli si pan Doubek myslí, že mě vyprovokuje. Tak to se teda nemýlí! Já jdu být viděl hrubá za